pořídíme nový Hyundai Udaz Weltauto. Hledáte ojeté auto s rodokmenem? Náš Ludva pro vás vyčinichal vozy s garancí původu, technického stavu a nájezdu. Více na www.dasweltauto.cz. Das Weltauto. Kvalitní ojeté vozy. Garantováno. Milánkové, sleva 20% při nákupu na splátky s 0% akontací právě teď jen v Planel Elektro. Pěkně si to užijem. Tomáš Zemar.